Čus! Tu je Ondra 06 a se mnou je tu můj host. Kdo pak to je? Představ se. Ne, no tak promiň, tak to zase pryč, no tak ahoj. Konečně je nějaký video konečně z Minecraftu. Jelikož jsme si řekli, tady s Polákem, jak mu já říkám, že jo? Ne. No to teda jo. Tak jsme si rozhodli si trochu zahrát na Skyblock, jelikož jsem přišel až teď, tak oni to tady rozjeli trochu ve velkým. Než jsem já přišel samozřejmě, no tak to je logické. Ale tak jako to teďka, to je... Počkej, tak já se podívám. Sakra. To mám asi to... Nevadí, počkej. To je tak jak dlouho asi hoďka, ne? Hoďka 2 to dělám. Jo, no tak tohle všechno jsem udělal. To nic není. Za hoďku nebo za 2. No to nic není. Potom toho bude víc. No to doufám. Já jdu zatím víc. To si má nebyl. Spadlo. Nic. A co? Jenom si vezmu nový písek, jo. A ten písek máš? Možná. Jo, dobré, tak to je v pohodě. Ne, ty seš trotl. Já tě zabiju. Ne, to samo. Se na to musí dát pozor. To samo. To si byl ty, za to může všechno ty. Že jo, za to všechno může Polák. No jasně. Jak jinak, že jo, to jako... Já jsem trotl. No, že jo, taky si myslím. Proč na to nevyužiju ten skill, ty? No, kdo ví? No to seš ty, ale ty seš Polák, ne? Neznáš Poláky? Jasně. Nic proti tobě, jako Polák jako vlast, jako, a jinak proti tobě nic nemám. Tohle já ten skill mám celkem dlouho. Jo. Až teďka mi to vyprchalo, ten Tree Faller. Hustý. Jelikož hrajem na serveru Darkside, jak jste si mohli všimnout někde možná. Jo, Darkside. iPinu dáš do popisku. Správně, iPinu dám do popisku, můžete nás když pozrieť někdy do videa, až tady budem. No a tak to nějak bude jako, prostě, chápete, tak to prostě nějak bude chodit. Já tady stavím baráček, on Bůh ví, co dělá. Co děláš, přiznej se. Kapuju. To se nesmí, ale náš fanoušek. To je náš fanda. Máme fanoušky tady. Best fandas ever. Jo. Takhle. A běž něco. Co zas? Ne, nic jsem něco zkoušel. To je Já jsem si všiml, co jsi napsal. nevšim. Ty lžeš. Já nejsem si. Počkej, tak 4 bloky a tady jsou, no taky 4, tak tady budou dveře. Tak, tu budou dveře. Tu bude monstrózní stavba. Máš sekerku? Ne, mám ji já, dobrý. Já mám taky jednu sekerku. Ne, nemáš. Víš, kolik máme těch saplingů? Hodně. 42. No že jo, taky jsem to uhádl, přesně. Že jsem to uhádl, to bys ty v životě neuhádl, tyjo. Řekl jsem hodně a mám jich hodně. To je co? To je magie. Chris Angel! Nepíš. To jsem podělal. Do videa. Do videa. Jo, ty vole, tady nějaký video. To neznám. Pojď tady něco jako video, to neznám. Já ti dej to zbořím, jo? Ne. Jo, to uděláme někde jinde. No fajn, tak to. Tohle mě nám vyrostl druhý kripostrom. Kde? Já nesnáším kripelstromy. Ale tady se hoděj. Já vím, a já stejně nesnáším. Vždycky je musíš úplně celý okutat. A to se mi nelíbí. To vždycky trvá Bůh jak dlouho. Tady ne. Já vím, tady až pravý tlačítko jedeš, Přesně tak. Už je mám vykopaný. Počkej. No, nemám žádný už strom, počkej, tak já to tady. Ne, nemáš. A teďka mi to skončilo, hej. Ty, jak tady se žen písek? Nějak. Chceš mám ho koupit? A kde asi? Přes webshop. A jo, taky pravda, počkej. Počkej, kde mám ten webshop? Ale to by se mohlo jako opravit tohle, že by se to nedal kupovat přes webshop, ale přesto. Že by tady byl prostě na tom jako další věc. Spawnu, že by tam byl shop, že jo. No jo, jako, jo, no tak já to ještě pak udělám. Jako, jak vidíte, počkat? Nebo já.
lomeno spawn. To je spawn, Ale musíš, no to je, musíš jakoby na Island, že jo? no jasně, to je svět Skyblock, takže, no tady to ještě musím dodělat, tady to ještě není hotový, no. Jestli chceš, tak já tam teďka můžu jít na chvíli a něco tam postavit, nějakou základní stavbu. Ne, teď se natáčí Skyblock. Tak dobře. Co Tak až potom. no však potom někdy. Co to tady máme? Vidíš, to je takový domeček. Ale já možná začnu dělat někde u toho mobtrapku, hej. No, ale to musíš mít takovou Ale cestu. ale nevím, jakou mám udělat, jestli mám udělat jako s tou covitou, nebo prostě nějakou hodně vzdálenou, že jo. To je otázka. Nejdřív ji uděláme asi hodně vzdálenou. Je nejdřív vzdálenou, no. A lepší. Jo, a víš, co je ještě dobrý, nebo tu creepři, takže jako, Tady, když tam náhodou bude nějaký creeper. a jo, to se budu muset ještě opravit, co asi až na to mrknu. Jo, no, tak škoda, no. Jak jsi myslel. Jak daleko to mám dát? Já nevím, tak takových 15 bloků. Počkej, dejte to opravím. To bude tak monstrózní baráček. Mně docházejí sledy. To je fakt úžasný. Mně docházejí plenky. Ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, A to si děláte srandu. 8, 9, 11, 4. Abrakadabra baráček. Au. Tak máme nějaký baráček aspoň. Takový základní baráček. Tady pak postavíme nějaký monstrózní budovy. Nerozumím. Uděláme monstro... Já nerozumím. No, to mě nezajímá. Jo. Já tě neslyšel teďka, nevadí? Nevadí vůbec. Ne. Ne. Počkej. Teďka tady udělat nějaký ty. Já jdu udělat asi... kolik máš cobblestone? No, mám plochy 46 a jeden obyčejný, tak jako nic moc. Tak nic no. No tak budeš Já nakutej. jdu natěžit. No přesně tak, nakutej něco. Tak, uděláme takhle, necháme to takhle, nebo jak to uděláme, ten baráček? Ježišmarja, těch saplingů tady. Ne, uděláme to s okýnkama, necháme to takhle. No, takhle to necháme. Pak si koupíme nějaký písek, z nějakého písku uděláme sklo. Torčky máme, nemáme? Jo, máme, dobrý. Vezmem, tak. A jedem. Čau. Čau. Jo, byli. To je u tebe zase návštěva. Počkat. Jo. Jo. Počkej chvíli. Tyjo, tam bude určitě nějaký mejdan, tam chci taky. Ale pšt. Tak. Co pak tady, no vlastně. Máme vlastně stránky, webshop, máme úplně bůh co všechno. Tak, co bychom mohli udělat dál? Baráček máme a uděláme tu mobtrapku a budeme muset ještě nějakou dát kamínek, no tak nic moc. Shooter máme, super. Jo, a já mám krumpač, no tak nic. Uhni. To bylo rychlý. Já tě viděl. Ne, neviděl. Proč mi to všechno padá do hlavy? Creeper. Jo, Griefu. No, to všechno padá do hlavy, to nejfér. To je dělaný i pro 4 Já lidi. vím. Tož to je fakt úžasný. Ježišmarja. Už se upálil k smrti. Tady se nemůžeš upálit. To si myslíš ty? Ta lava nikdy nevyleče, Ne. jako nevyskočí ven. Jestli o tom mohl bych si dát nějaký zvuky, co? Tak. Spálený kabel, nespálený, nespálený, spálený. Jako mohli bychom tady udělat z pistonu, jo, no. Cože? No, pistonovej. A na to bychom si museli koupit pistony. A to nebudem dělat. Budeme si kupovat jenom písek, kdyby nám došel. Ano. Přišel nějaký nový hráč.
My si hráčů vážíme, vážíme. Počkej, Takže kdybychom si jich nevážili, tak by to bylo Snad. špatný, že jo? ty vole, mě to spadlo dolů. Co ti spadlo? Co ti spadlo dolů zase? Písek, že jo? Hele, to ona přijde a Ten- hnedka to ten odejde. naštěstí, ne? Mhm. Naštěstí. No naštěstí. Naštěstí. Au. Víš, co je blbý, já budu muset nějak vymyslet to, že oni zůstávají jakoby vevnitř, že jo? Že zůstávají jakoby v té vodě, ty bloky. Já nevím jak na to. Tak, co jsem chtěl... Jo, já jsem chtěl udělat ten... Uchyl! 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 Tam je nějaký uchyl. Stopni to na chvíli. Nikdy. Stopni to. Já budu muset, já za chvíli budu muset jít domů. Zajímavý. Já teďka nejsem doma, že jo? Tak to je fakt zajímavý, ale. A za jak dlouho budeš doma? To já Já nevím. nevím, to je úžasný. Do 15 No minut. tak to, aspoň něco. No, to doma do 15 minut budu, možná i tak později, fajn, to já nevím, tak dlouho budu na počítači. Když tak tady budeš točit sám, nebo potom, No jo, tak já to stíneš sám. střihnu, tak to je furt. Nebo já tady ještě chvíli budu, že já nevím, za jak dlouho pojedem, tak teď jsem slyšel, že mamka říkala, že mám to Kec. končit, ale tak já ještě počkám. Pokud mi neřekne. Hej, dokud mi neřekne. Já ještě budu těžit. Těžit. Těží. To je takový záživný to těžení cobblestone. Však ty vole. určitě. Další krumpáč neodešel. A proč to neděláš ze slebu, je to levnější. No. Nemusí to těžit milionkrát. Už tam zase jsou bloky. Vevnitř. A, damn it. Pojď. Damn it. No a je. To nedostanu. Co děláš? No a je. Seber ty Jak? bloky. Oni jsou vevnitř Dá. bloky. Vidíš je tam? Přijmi. Když se Jo, podíváš už to vidíš. vidím. Au. Oni tam zůstávají, já nevím proč. Au. Tak Karost. To Vyřeším. už jsem to vyřešil. A k mami. Dobře. Jak to uděláme velký? Hodně velký. Nebo můžu ještě udělat, Ale udělat potom- automatickou, jestli chceš. Jak Automatickou, jestli k automatickou? tomu menu stoupneš a oni si ti ty moby něco jakoby spadnou dolů. A No to vím, ale to jsem říkal, že jestli uděláme tu trubkovitou nebo tak nějak, že jo? A nebo takovouhle, že jo, prostě, tak jak klidně můžu Nezumím. jako udělat tobě, mi to dělá problém. jako to když tak uděláme tady potom to spojíme, že jo, s tím. Jo no. Tak já ho zdravit nebudu. Nebudeš, to si píš, že nebudeš. A teď ho pozdravím. Takhle velký, Ale jako, jo, to bude abych to stačit. ještě oplotil. No já mám ty, No tak mi to hoď. jo. Pojď mi to. Ale mám jenom 66. Takže ne, a nevím. No super. Ne, nejsem tu admin. Jsem super admin. Tak co, dneska se ti. To ne, to není to adminate vůbec, No. je to obyčejný hráč. Já nejsem super admin. Já Ty, jak nejsem je to mohlo hlavní admin. napadnout? Já jsem super Ty, admin. jak je to vůbec mohlo napadnout, ty, že jsi vůbec nějaká grupka. Koho? No,
prostě super, jako super. Tak No už tak musím. nevadí, já to ještě tak střihnu. Já všechno hodím do Fajn, já česty. strojček vezmu. Tak čus. Jo, Čus. Když tak to zatím ještě tady to schodí tak dolů. proč ne, že jo? Teď to střihneme a jedem. Tak čus. Čus. Zatím s bojem. Zatím. Tak my se hned uvidíme po střihu, tak zatím do té doby čus, fanouškové. Čus, jsme tu back. Konečně. Jo, jsem zpátky. Jo, Mg, on to probugoval. Jo. Na něj, ten zombie to probuk. Tak počkej, to by byl dobrý nápad udělat nějaký ty, že jo, nějaký meče. No, bylo by Udělám to dobrý. Udělám meče, Uí. ale musel bych najít dřevo. Jo, mám tady, já jsem slepý. Jo, ty jsi ten minulý, co tady byl, už vytěžil, jo? Že? Jo, ten velký, ten jsem vytěžil dávno. Super. To myslíš, budou 4 meče stačit? No, tak to bude tě bude stačit. Tak super. Dáváme do čestky. Bavky bav. Dluží jsem... Máš je v čestce. Máš je v čestce. Co? Jo. Já si vezmu jeden. Hej, Enderman. Na něj! Pavouk. No. To se nepovedlo. Tak tam budeme muset hodit ještě zábradlí, na to jsem zapomněl. Jau. Tak nějak. Pryč! Počkám až schořím. Ty jsi jim zase co jako dal ty zase? Já? No. Já jsem mi dal nic. Ne jako taky dík. Jo, takže já jsem mu dal 151, který jsem mu dlužil. No, protože já jsem si to od něj taky půjčil, takže... Tak počkej. Tak. Ten nikdo není? Tak já jdu natěžit nějaký kably. Ale tady mi to jede líp než tam. Dělá to pavouk nebo... Aha, to je Enderman tam u tebe. Umřeš. Umři. Umřel jsi. Neumřu, on po mně nejde. Ne, tenhle pavouk jsem tady zabiju. Dobrý. Jde se stavět. Pak udělám nějaký mrakodrap, tyhle. Budu potřebovat jeden půl blok. Si myslíš, že mám nebo co? No, mám, možná. Ne, nemám. Jej, co furt chtěj? Ještě nejít zač. Puťa, Enderman, on mě chce zabít. Chceš pomoct? Ne, dobrý. Oh. Enderperla, ty jsi mý čornu, teď tě zabiju. Díky. Já teď jak kvůli tobě krvácím, nic to nelíbí. Promiň, to samo. Chceš nějaký půlblok? Nebo co jsi chtěl? Jo, uděláš... Dva půlboky budu potřebovat. Cobblestoneový. Hele, co mám? Jo. Poláku. To budeme potřebovat. Tak, mám boumíl. Pojď mi půl... Ne, teďka ne, tady ne, to je malý, to je ještě malý. Já to zkusím. Ale máme malý cripple strom. To. Jo, a dost nemusel. Kytíčku. Jak ještě? Bacha, sorry. Proč to sekáš mečem? Protože mečem máš větší pravděpodobnost. Jo, mám. 2. Jo? Jo. Tak ho zasaď. Tak jo, uděláme jako farmičku, ne? No já už tam mám nějakou Až základní, potom, ale ne až potom. mám tyho. Až potom. Takže tady máme, no řek, počkej. Jo, máme 2 sídy. Na melouny. Místo jednou máme 2. Ty A, zabiju. ne, to bylo kvůli sídům. Proč to zbořil? To bylo kvůli sídům, aby jsme jich měli víc. To jsi mohl to vzít meloun, jo. No vidíš, a máš. Mám tam hodit ty pumpkin. Ne. Už tam máš meloun. Tak tam hodíme potom. A proč to nejde Jdu asi muset? těž. Jde, jenom to neumíš.
Asi tak. Dobře, zapomněl jsem tam napsat dej lomeno msg, jméno hráč a text. Hej, nepodíváme se potom ještě na tom, na Skyblock, teda ne na Skyblock, na Paintball. Jo, to ještě potom. Jo, hej, víš, že to Balemy anuloval, Co? ty, ty věci. Jak jako? Prostě ty body, že ano, že prostě všichni měli potom, že všichni mají 0. No, Takže i ty máš no 0. to teda ne, to si zase hodím zpátky, a ti říká, co chce. Nemám permise. Nemáš povolení. Ti no. Ty si to můžeš dát zpátky, já teďka můžu taky, že? Že jo, ale ty bys musel zjistit jak. Ty jsem musel zjistit přesně tak, jak, že? No já to vím. No, já vím, že ty to víš. Já vím, že ty to víš, tak proč to říkáš? Uděláš plot, když tak? Ne, udělám zeď. No, tak fajn, To je hezčí. fajn. Tak, hezky. Já už stejně mě byl nemyš. Mě byl nemyš. Chyba. Nereaguje. Chyba Matrixu. Dobré. Dobrý. Teď potřebuji ten plot, cobblestoneový. Nemůžu. Ale, jo. Počkej, to si všechny ty cobblestony vyplejtval? Nebo všechny ty, Tak trochu. to. Jen, Zbydou mi 3. Hej, zbydou mi 3. To je pravděpodobně. jo. No. Ale. Ne, tak 4. No to je velká změna. Tak já udělám čestky a budem to třídit. Já mám třízení to na ekonomii. Ale už. Mě zajímá Skyblock. Cože? To je zajímá Skyblock, dobře. Skyblock je lepší. A Znáš? šutry. Zajímavý. Šutry a styky. Moc zajímavý. A co mi bude šít? Cože, jak je šit? To. Co je šit? Ty. Co, ty jsi šit, nebo co? Je. A sekerku máš v hajzlu. Mhm. Mě to totiž ne, mě to, protože to zně bouchnutý. Jestli máš prostě... A teď mi to, teďka mi to skončilo, hej. To bych dokázal vytěžit úplně všechno, hej. Ty jsi vytěžil se všechno, co máš. Ale jako kdyby tady byly všechny, kdyby to bylo úplně plný, že ty stromy. Kdyby tady byly všude už tam. Vyšel ten, s kým bydlím na tom. Na čem? O, velký vesník. To víš, že mě říkají velký boss, to mě neříkají nijak. Že nemá rád. Tak určitě. To na střeše. Hej, mě to nedalo žádný hit. Dělák. Dobré. Vidíš? A samozřejmě nadřízení Ondra je Jo, zde. přesně tak. Já to teda přečet úplně jinak, ale tak... Debil. Dobře, no tak sorry, no. Jdeme si... Docházejí cobblestony. Ne. Tak natěž, rychle, už. Nebo jaký, až najdu krumpáč. Já furt nemám žádnej. Krumpáč. Já mám dokonce 2 krumpáče, lol. Já jsem to sebral. Hopper? To je co je, sakra? Hooper. Jo, tohle. A ne, tady se nesaportí. To je poctivý server. Tak rychle. No vidíš, ale Polák se učí. To takhle si dát někdy sraz Darksideu. Jak Ne jako? prostě, že si dám někde sraz třeba někdy.
Jako myslíš jako, já nevím, třeba v No, Praze, jo? Jo, My takhle, jsme jo, nepřespali. klidně, mě to nevadí. Ale mi by to všechno platí. U Lexiho. Já nevím, to je kde. On bydlí v Praze, že jo, Lexi? A mě došel krump. Chceš? Protože on tam pracuje, že jo? On tam pracuje. On mi to říkal kde. Krumpač, jestli chceš. Já si ho udělám. Dva totiž. Ne, Žer. tě nemám rád, Tak už. tě nemám rád. Ne, už brečím. Tak já se vemu, no. Jako přece bych ho nenechal k ní hledat. Uklízečka seš ty, ale. Ne. Jo. Je, meloun. To už vyrost? Jo, už vyrost. Ještě nějaký bone meal? Už nemám. Takže se bude večer. Hej, víš, co je dobrý na tomhle? Je v České. Je. Proč? Jsem našel. Jo. Ty jsi doma? Ne, nejsem. Jsem na sebe, cože? To byl zkratka pro Skyblock. Neříká se No. Sky jako S jo, říkám. a blok jako Jo. B, že jo? Tak moment. Co jsem chtěl? Jo, už vím, co jsem chtěl. Potřebuji udělat plot. Nebo tak jako každý tomu může říkat jinak, ale já tomu prostě říkám sebe, anebo Island. Jsem takový strop, co známe. Tak počkej, udělám další. Mám plot? Já mám zdi, ty jsou No hezčí. fuj. A za chvíli bude noc, hej. Super, rychle pryč. To si udělal ty. Rovnej. Tak určitě. Hop, ne, tu. Tak, kámo, toto. Hele. Tam to vyrostlo. Kolik máš? Ty, Dobře, Jeden. mám 2. já vím. Hej, ty si to o mě myslíš, to myslíš si, že jsi blbej nebo co? Ale jo, chceš něco říct? V matice u nás na škole mám jako jediný, který má přes 100% bodů. Jo, určitě. Já mám 102%. Určitě. Co děláš? Chrápu Jo, doma. z 28 bodů mám 28,5. Ne, ty kecáš. Je. To jsem byl Max, co? Jsem ti u tebe rozbil blok. Ty Ty jsme tam. Propás vlastně. Tak můžeš ještě natočit to, jak budu mít to tam party hard. Rudla tam připravil ohňostroj, ale já mu tam ještě mu tam něco dám, protože to nemá, jako nemá tam skoro nic, že to má hodně malinký, když tak mu tam Na ekonomii nebo co? na ekonomii, no. Si na TS vůbec. Si na TS vůbec ne. No tak já mám 30. Hele, už je večer, takže už by tam mohli být možná. Nejsou. Pojď sem bloku. Tak to bylo těsný. Kurka. Nejsou tam. Tak já jdu dělat něco. Ne, už vím. Okay, co bych mohl? Já jdu dělat zahradu. Ahoj. Papa. Ty Kde čorka. máš jeden? Ty Jo, čorka. asi chci ty půlbloky. To si spát dělám. Co bych mohl udělat? Hlínu, mamus. Oak woodu. Takže jsou tohle. Tohle. A co jsem to ještě chtěl? Jo, tohle. Ježišmarja, taková hnusná podlaha, s takovou hnusnou podlahou Kde? jsi tam udělal, jo. Baráčku. No, jako ty nejsem všemnohoucí. Chceš dolů? Express. Ale tam dole Jasně. Ty jo, Je tam blok, Kousek. prosím tě. Tady pod kopu. hele, tam někdo je. Tamhle. Kde? Nebo
Jako ne. Já vím, to už jsem tam viděl. Já jsem tam viděl Island. Remy, ahoj, naschle. Tak tam už Něco říká. Tam už nejdu. Tady bude za Keeper. Počkej, ale to se ještě to. Už si opravil toto. Ať by bouchali Creepeři. Tak nebouchají ještě, že jo? To je celkem dobré, ale ještě. Zatím. Neopravuj to. No tak dobře, musíš to opravit, to chápu. By byla aspoň nějaká sranda. Hele, a teďka mě by zajímalo, kolik toho uklízečka sebere, jak to tady všechno rozbourávám. Že to se neníčí, že jo? Sakra, koukni na ty Tom mobily. Voidu, že jo? Počkej. Pouchni. O můj No. bože. Oh. Co to? Jo, máme Odletěli. kosti, máme kosti, Jak já je odletěli. chci. Pojď sem, blbečku. No pojď ke mně, ty jsi tak retardovaný. Tak já jdu tam, no, tak jako je. Tak půjdeš sem nebo ne? Tak ne, tak běž. Tak kam máš to? Ale, přišli na návštěvu zombí. Au, Cože? tak kam máš to? To probugoval? Ne, já jsem mu otevřel. Tohle je. Mám boumíl. Když je dobrý, jak je mezera pod tou čestkou, že jo, tak to je takový nerealistický tam nasoukat to, ten blok, hej. Takový nerealistický. Ale Minecraft je celý nerealistický, že jo, tak A Jeff. můj meloun. A Jeff je Co je? to já jsem se lekl. Hej ty, Já nic. děláš. Se bojím. Boj se, boj se. A! Co nebyl já. To musí... Já jsem myslel, že spadnu. Já myslel, že spadnu. Jak jsem šel dozadu, tak já jsem šel přesně přes Tady ten to rok. dělej, ten družek, tady to nemáš nějak dodělaný. Tady. Kde? Jde. Tady máš půl bloky, abych si to dodělat. Já tady mám nějaký ještě. Hello, tohle. Půl bloky. Ty jsi mi všechny Co jsi sebral. tam dal na zem? Čorko. Já vím, všiml jsem si. Moment. Moment. Zajímavý. Ale, další návštěva. Hej, skeleton. Kde ten se tady bere? Jau, ty podsvinče hnusný. Umřeš a máš to. No jo, čekám, prosím tě. Zajímavější, kde mám. To je tak failový. A máš to. A už se takže odletí, ty. Dobrý. Tak. Já mám... Kde ty se tady sakra berou? Kde? Umři. Už takhle by to nešlo. Takhle teda ne. Tak to teda ne. Mám pryč, to taky.
Tak je to. A jestli se teď tady spavne v baráku, tak už fakt nevím. No konečně. No tak jsem zpátky. Běž žít cobblestone. Já jsem slyšel, že z mě bouknul. Nejsi hluchý. Nejsem hluchý. Hele, já zvuky zapímám, jo. Hele, a když tak bychom mohli začít přenášet Tady, počkej, na co máš tam tu Tam plošinku, bude co jsi tady udělal? Hmm. Jo. A kde budeme spawnovat zvířata? Asi na druhou stranu, ne, tam. Tam, jako aby se spawnovaly zvířata, protože oni se spawnou na trávě, že jo? Tak bychom mohli spawnovat někde tam? Nebo tamhle, za tebou. Spíš tam. Za barákem ne. Tam. Se toho moc bojím. OK. A když to nepůjde, tak tam hodíme nějaký spawner a hotovo. No, mám pokrumpáči. Počkej, já ti hodím. Mám ho? Nemám. Jo, mám ho. Jo. Máš ho? No, Ať hodím ještě jeden. Ne, já si tady nastavím autoklikera schválně. Tady mi jenom klikal určitě. Autoklikera. Že máš. A ten mi jenom na ten blok klikal takhle rychle. A nevidíš, že by to. Sakra. Tak, nakonec. Griefing. Hej, chili. Teď to zkazil. Máš i grubáč? No, já ho mám, dobrý. Koupím dům za 8 000. Hezký. Podkový koš. Co tam furt to? Ty vole, hůš. To je prase. Já z tebe udělám. Když počkej, já bych možná pak mohl udělat po tomhle videu ten, že jo. No, uvidíme. Kdo, kde, jak? Jo, hej, hodíš mi nějaký help sledy? Ty jsi to chtěl dát do koše, ty vole, a nejenom to chceš zpátky? No, já to tam potřebuji dodělat. Máš sleby, to ti stačí. THX. Tak si natěžím ještě, nebo natěžíš ty a pak mi to dáš. Ano, natěžíš puláku, já vím. Já vím. Skválně. Někdo mi napsal mail. Mail, rád. Pořád. Jsme borci. Jsem. A Remy se na mě chce portnout. Nikdy. Mě taky. Ty is info, kolika tu už máme? Pěhni. 16, hej. To je dobré. Určitě, To mi líbí. určitě, moc. A já nemám Já krumpáč, chtěl to nemilá. Tak tady máš. Chytej. Tak. Já za chvíli budu těžit, hej. Tak. Ach jo, to je otravnej. Kdože to chtěl? Remy? No, Remy. Hej, my tam někoho máme? Co? Je to to? Pojď sem. Hej, on tu je zombík. Kde, co? Co dělá? Už to je mini zombík. Ale hej, co taky ty dělá? nevím. Umři.
No. Počkej, já mám krumpát. Jiný maso, mňam. Jak já se tady přihlášku Němka na sní forma, maso. neotravuju furt. To je furt je míst farming týmu, ne, není, dej si přihlášku a nebudu to říkat radši. Já jsem to místo tebe. Jsem hodnej, co? Ty umíš rychle psát. Já jsem takový něco mezi rychlem a pomalem. Jaký je web? Nic moc. Já ho napíšu. A sakra. Jo, dobrý, 8 selek. Počkej. Ne, ještě To hledám, vylepším. kdo nám bude dělat ten web, že jo? Já to vylepšil. Jo, Podívej do chatu. určitě. To je hezčí, Ti dám. než normální bílá. Ty máš bílou hlavu. Parkourista. Běhám pozdě. Nejseš a nebudeš. Takový nejseš a O, to mi vyšlo dobře. Ne, Tak. Vodu. Tak. Dobrý. Tak ještě vezmeme vodu. A. Teď tam mu dáme melouny. Ale nemáme hlínu. ne, Hlínu. Berem. protože nemáš. Počkej, tak já koupím. Běž. Už. Tak. Už jdu. Darkside. Sakra. To jsem nechtěl. Jej. To co dělal? To jsem nebyl já. Ty jsi tady něco No. rozboural. Ty 2 bloky tady jsou. Tady jsou 2 bloky. Kde jsou ty 2 bloky? 3, 4. 5 bloků chybí. Tak. Poznám, že tady jsou ty half sleby, že jo. Tak potom ty half sleby dej pryč. Ty, že jo. Sakra. Minecraft. Jo. Hlavně mě nepodkopávat. Jasně, že ne. Já jsem zase něco řekl. ty. Ne, dobře. Tak, co jsem to chtěl. Tohle jsem chtěl. Hlínu. Tak, co to mám koupit? Nevím, kolik? 2 staky? Zas taky, to je No vidíš, jak 128. Kecám neumí. Koupit. Koupeno. Jo. Mám 2 staky. No, Mám koupit ještě nějaký písek. Super. Dám ti to do čestky všechno. Taky 2 Kolik mám staky, koupit stačí. písku? Konzole, já. Zakoupila jsi si 128 ona, jo. kusů předmětu sen. A já jsem ona. Bože. A já mám koupit ještě uhlí, já koupím uhlí nějaký ještě. Uhlí se bude hodit Ne, je to vždycky. Skyblock. Ne, já něco koupím. Něco. Já něco koupím. Skyblock, pamatuj si to. Ne, nekup. Víš co koupím? Já si koupím Ne, nekupíš si nic. ten Co, jako? maják. Nebo víš co ten? A ty víš, Tam si to. administrátor, Já nevím jak se to říká anglicky. Já to budu. Nech to. Já vím. Ale ono to ani není na webshopu, to ani není. Sakra. Nekecám. Tady je tady jenom Netherstar. Ale ten Tak nějaký jdeme není. Melouny. Počkej. Tak aspoň uhlí. Ne, nic takovýho.
A tady taky není. Mám ještě to, mám ještě 300. Kupní spawner. Chytrej, ty jo. Jo, tady je uhlí. Tři. Koupím dřevěný uhlí. Ne. Koupím jich 10, že navíc nemám. Ne, 11 jich koupím. Ne, Ne, 12. co koupíš? 12 jich koupím. Ty jsi fakt bystrej, ty. 12 čarkou. A mám, když kolik mám peněz, 14. Jo hej, a když tak ty čestky otevři i tomu třetímu, co tady s náma je, jo? Ne. Ondro. Že to tady nemusíš mít, tohle. Musí, Že to nemusí být to. Nemusí, no to tam nevadí, tomu nevadí. To tady nemusí být, protože to poroste sem, že tady to bude, tohle, tady to budeš mít, že jo? Tady to, co jsi zasadil, pumpkin nebo melouny? Odeď. No tak to bude růst sem, že jo, takže ono to stejně tady potom bude, Taky. tady potom bude stejně ten, že jo? Já vím. No tak vidíš, že tady to být A je to nemusí. rychlejší. Je. Není, Je. není. Mám jo. A, Tohle. ty čorko, co máš? To je co? Chleba! Ty hajzl. Ty hajzl. Ty hajzl. Běž si kopat cobblestone, vole. Já jdu těžit. Ne, hej, já za chvíli půjdu na moby. Já půjdu taky. Ale chtělo by tam udělat ty dveře, Tak aby jsme je nemuseli odkopávat. jsem dřevo jenom. Třeba jich dřevo a styky. To jim taky. Ale dvakrát, jo. No tak, Ne, nevím to vůbec. já nevím, jestli to víš, že jo. Jo, já prostě dělal takhle. Takhle? No. Hůž, já už to vím. Doprostřed dáš plenky a na strany dáš. Teď se mi to laglo. Jo. Ne. Teď se to laglo jako kráva. A máš tu. No prosím, abrakadabra. Kamikaze, Jdemo zabít. Testíka si nespal něco. Pryč, jau, on mě chce zabít. Utíkej. Ne, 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 ne. No, au. Ne, nezabij mě. A máš to. Co? Plný, když jsem... Kolik máš HP? Ne. No jasně, omlíl, no. Ne, konec už. Ale máme tam... Tak a je to. Kamikaze! Jinýho tu není, zatím. Ty! Papa. Ty zabiju. Utíkej. Tak, to je moje věž. Ne. Ale já to postavil. Spadni. Jau, to nebylo mečinou rukou, ty retardy. Jau. Hej. Moje věž. Bastard. Umřeš. Ty! Umřel jsi. Dobře, to je spatřičně nám do čistek. Hej, ty máš bombu, Ty nemám rád. řekl to, teď tě zabiju.
Jo, máš. Já nemám Vidíš. bone meal. Já jsem měl bone jenom. Ne, to je úplně to samý. A to je rozdíl. Ne. Pojď, ne, pojď sem, hoď mi jeden aspoň. Jeden bone meal nebo dva mi dej. No, díky. Ty. Hele, návštěva. Jdeme. Ani nevím. Hej, to si děláš srandu, jak jsi tam O, ty dostal. vole, nejdu. Pojď zpátky, máme to pira. Já nemám meč. Kde by to bylo? Já tu mám creepera. Fakt? Tak čum na profíka. To bojím. Jo, já jsem neměl meč. Moje. Zombík, kamaráde, ahoj. Jdem ho zabít. Ale jsou tu nějaký mobové. Tam je nějaký mob. A umí se bránit, To je hele, daleko, umí se kam? bránit. Bum, bum, bum. Papa. Ne, dělej, pojď a zavři. Teď umřeš. To je mega stromeček, ten chci já. Tak, jdem si ho pokácet. No tak. Ne, je to Ty to fake. neumíš, dej mi Už. to. Dej mi to, hoď mi to. Hoď mi to, Co to bylo? to uděláš jenom tím. Počkej, no to Ty, je sekeru, počkej, jenom, že? počkej, já to udělám, nech to bejt. Aby se to... To neumíš, hele. No. Jo, ty se tam postavil, že jo. Musíš ho ukopnout, že jo, to prostě to aktivuju. aktivuješ a musíš ho ukopnout ten blok. Já vím. A to ti napíše to ti napíše, že Atak! Axe has you ready your Axe. No dobře, už můj míl O můj nemáme. bože. Konec. Hajtl. Aspoň mám tvoje věci. Víš co uděláš tím, když se Už to má přikrčíš radši, a zasáhneš někoho, No nekecej. dáš counter attack. To je furt vole, jsem na souboj vole. Ne, není asi. Au. To je dobrá otázka. Jdi na spavon. Tak, co myslíš, že bychom to už ukončili? Máme ještě práci na Skyblocku. No mě to nevadí, viď? Teď já bych to No, třeba udělal. pravda. Jo, takže počkej mě, tady to ukončíme u krásného bambusu. To je bambus, to je VIP bambus. Jo. Oh. Oh. Dobře, konec. Víš, já jsem tady FBI, vole, v obleku. Tak my bychom se s vámi teda rozloučili na tento díl, možná jich bude víc, pokud se bude líbit, že jo? Co to bylo? Jo, ani to nevím. Ty to použil. Pro tento díl by to bylo všechno a teda při příštím díle čus. Au.